krásu lidi, jak si můžete všimnout, tak stojím právě pod nejvyšší horou v Robloxu. No a my si ji půjdeme dneska vylézt. No ale jako první musíme jít tady do expedičního centra. A samozřejmě si tady vzít nějaký ty záchranné věci. Takže tady máme flare guny, kdyby nás někdo viděl, tak aby bylo světlo. Helmu, ty krásu, dívejte se na mě, jak vypadám. Vestu, boty, všechno. Tady baťoch a boty. A můžeme jít na to, ty krásu lidi, já si normálně dívejte se na mě. Já si myslím, že takhle to vylezu, kámo, takhle to vylezu, já doufám, že to teda v dnešním videu úplně celý vylezeme. A jdeme na to, a tam skočila velryba nebo kosatka, ty krásu lidi, viděli jste to? Mě zajímá, co kdybych já skočil do ty videa, ale pochybuji, že jsme na Antarktidě, že bych asi zmrzl, že? Takže radši ne, a tady je napsáno Severní pol, 1934 km a my jsme na 6 metrech. Paráda, hoši, paráda. No hop. Zatím to jde v pohodě, kámo, jako já začínu strach, v pohodě, no to nebylo zase tak těžký. Teď přejdeme typek a ty jsi nevzal žádný vybavení, nějaký Angličan, moc si nevzal žádný vybavení. No tak ten to nedojde, kámo, ten skončí tady. A vidíte kosatku lidi, ty krásou lidi, to je hustý, kosatka tady je. A ty krásou, jdeme do nějaký jeskyně, co to je, úplně nějaký temný. Hustý, kámo, krystaly tady jsou, nebo co to je. Teď jsem ho naspadl, ty krásou lidi. Další skok, hop. Stihl jsem to. A pozor, teď se tady kejve. Dobrý, máme to, hop. Ty krásu lidi, mám to jsem se teda trochu bál, ale naštěstí to máme a tady ty krásu, tady bych nechtěl spadnout, jak bych se dostal nahoru, to teda nevím, ale od toho máme ty boty, asi bych se dostal, ale koukejte na ty stopy, jak se tady dávají. To je hustý, kámo, to je propracovaný jak hovado lidi. A co tady stojí nějaká týpka, a to je nějaká Češka, ty kráso, Silvíček, Miláček, a tohle skočila kosat, pozor, jsem si koukal na kosatku, ale jsem spadl. Hop, ty krás lidi. Hop, a ještě jednou, hop. Ty krás lidi. Jsem se lekl a jdeme do další jeskyně nebo do nějakého průchodu, co to je? Hustý, ty krás lidi, dívejte se na mě. Já fakt normálně, vděřím si, že to vyjdu, ale určitě to nevyjdu v tomhle videu, takže doufám, že tady dáte like, odezněček, protože je komentář, aby jsme to vyšli v dalším videu, protože určitě mi tato hra mega baví. Zatím jsme teda na 100 metrech a má to 1000 km, tak teda úplně nevím. Ale pozor, tady je nějaká značka, počkej, musím se soustředit, tady bych nechtěl spadnout. Nějaká značka, že se to tady zřítí. No a dívejte, ty krásy lidi, dívejte se na ten most. A dívejte se na ten vodoplač, jak to zmrznu, jak když to spadnu. Hop. Ty krásy lidi, já jsem se lekal, co je sakra tady tohle z toho? Však to musím spadnout, ne, to se nemůžu přežít snad tady tohle z toho. 3, 2, 1, prosím nespadni. Jo, máme to, fuj. Jsem se lekal a je 2:30 odpoledne. A co je sakra tohle, ty krásy lidi? Co je sakra tohle? A jo, je to klouzatý žebřík, na tom let, ty krásu, dívejte se na to. Jaký je Angličan a dívejte, ty krásu, to je hrozně daleko. Hop. Ty krásu, zvládl jsem to. Musíme rychle utíct. Je tady hrozná mlha, nejde nic vidět, kámo, ty krásu lidi. Nejde vůbec nic vidět, dívejte se na to. Vůbec nic nevidím, ty krásu lidi. To je masakr. Vůbec nic nevidím, nevidím, honem, utíkej, káčo, utíkej, honí, děko, co, divokej, honem, to jsem to třeba tady po okrajích, abych to úplně tím prostředkem nepůjdu radši, protože, tak musím jít prostředkem, tady nějaká děura. Už si moc, co by se mi stalo, kdybych tam spadl, to bych asi už nevylezl, že jo, a tam nějaký žebřík, neříkej, že budu muset jít po něm, ty krásy lidi, že po něm nevylezu, ne, jak to tam mám vylíst. Ty krásy lidi, dívejte se, jak si jdu ale s tou maskou mojí, s tím mým žralokem a tohle to nemůžu vylíst, ne. Nebo to musím nějak obejít, protože když vlezu tudy, tak narazím, ne? Jo, narazím. Tak to musíme opatrně obejít. Ty krásy lidi, já se soustředím se. A máme to, ty krásy lidi, fuj. Je tady hrozná mlha, ale... Ty krásy lidi. Už jsme na 250 metrech, to není vůbec moc. To není vůbec dost. A co je sakra tohle lidi? Musím na to narovnat a pomalu. Rychle to přeběhnu. Udržuji rovnováhu, já padám, ne. Máme tu ty krásy lidi, fuj. Ježiš, tak potom už snad v životě nikdy znova nepůjdu. Co tady je za týpka? Ten má úplně nějakou modrou vestu. Kdo to je? Není to nějaký průvodce nebo něco? Kdo to je? Však on má i nějaký ty, a co je tady tohle? Tam je to zamčený, takže tudy nemůžu. To bych to musel asi víckrát. A co je sakra tohle, ty krásy lidi? Však ten žebřík je úplně nadkřivo, tak to musím proskákat asi, ne? Hop. A ty krásy lidi, hop. Jo, mám to. Ne lidi, ty krásy, já nerad přeskakuju. Kámo, tak to viděl jste, jak to bylo těsný, a co je? Hop. Mám to. Lidi, tak a úplně nevím, jak tady tohle přejdu ten most, počkejte, jako koukneme se na něho. Všechno jsou děury, asi proskákat, že jo? Hop. A ještě, hop. Máme to.
Ty krásy lidi, tam dolů bych nechtěl spadnout, to bych asi umřel, že? Ty krásy lidi. A jak mám přejít tohle? Neříkej, já musím jít tudy, že jo? Ne, dobrý. Nespadl jsem úplně dolů, to je zatím dobrý. Ale jak to mám projít? Hop, tak, a teď, hop. Už mě to ubralo, ty krásy lidi, jak to tam mám být? A ne, už je 5:30. Už je 5:30 a už se začíná stmívat trošku, když vidíte. Ale jak to mám přejít? Jo, já můžu jít spodní cestou. Ale to nevím, kudy tam vyjdu, takže já radši půjdu tady tohle. Už tady máme nějaký kemp, což je hodně dobrý. Tak hop. A nezastavuj. Rychlostní cesta. Máme to, ty krásy lidi. Už jsme v kempu 1 na 380 metrech. A tady checkpoint, lidi. Takže už nám trochu chybí voda, 78%, takže já se napiju. Rychle pí. Ještě se napiju jednou, ať to doplníme úplně. A tady bych měla být někde voda možná. Ukaž. Jo, podle mě v tomhle stanu bude voda. Už mám jenom 70% vody, takže co tamhle to GoPro Expedition Team, no tak asi jako nemám zatím na týmě, to bude určitě za Robuxy. Jo, Havor je vstup tady, já jsem to celý úplně zbytečně obcházel. Tak krásně lidi, počkat, jo, tady je energetická tyčinka, flare guny. Tak já s ním energetickou tyčinku, že jo, s tím to mám 100%, takže si ji vezmu, já mám nějakou mapu, dívejte se na to. Camp 1, Camp 2, Camp 3, Camp 4 a potom až je cíl. To je hrozně daleko, lidi, to je hrozně daleko. Vezmu si energetickou tyčinku, už ji mám. A teď si rychle vezmu ještě, můžu si nějakého pingvína, co to je? To je za Robux, já nevím, k čemu to je. No to zatím necháme, to nebudu zbytečně kupovat. A třeba si vezmu, tady není voda, lidi. Neříkejte, že já jsem vypil tu vodu, a tady není voda. To mi ani neříkejte. Tady je nějaký propak tým. Neříkejte, že to tady není. Jo, tam nahoře možná, doufám, prosím. Prosím, že tady bude voda nebo něco. Neříkej mi, že tady nic nebude, prosím, že tady bude voda. Že tady bude voda. Já tam nemůžu, to jsou ty 540 Robuxů. No tak jdeme, no. Tak snad nám ta voda teď no. Snad se nám povede dojít dál, no. Lidi, já doufám v to, že jo. Ty nějaký žebřík, tam by neměl být problém, ale... tak tam bych nechtěl spadnout, i kdyby neměl být problém. A co je tady? Ne, tady je vítr. Lidi, co to tady je? Ne, ne. Prosím. Ne. Jdi, Rixliku, jdi. Dobrý. Jak to mám projít? To neprojdu. Dobrý, jdi. Nemůžu to vidět, jak to nevídu. Jak to mám projít toto? Lidi, tak to nemůžu vidět v životě tady tohle. To je hrozně dlouho. Prosím. Musím skákat ze žlutý liny tam. Tady je ta žlutá lina, z toho musím skákat, dobře. Ne, už je tma, tak počkat, já se musím zapnout masku a jo, dobrý, máme to, nějaký blikání nebo něco světla. Podívám se na tu týpku, jak to skáče. Jo, od té žlutý jde pryč. Takže hop. Tak, a tady odsaď skočit. Jo, mám to! Ne, na poslední skokám, prosím, že mě to nezradí. Mám to! A kudy tu sakra jdu, kámo, doufám, že tady nespadnu. Tady bychom musel dělat, jak hluboký to je. To nechci, kámo. Proč je to tady takový skákání? Prosím, že to dám, pojď. A to jsem uspěchal. Kudy teď? Kam mám jít? Kudy mám jít, lidi? Já můžu vyskákat, že jo? Že můžu vyskákat, prosím. Prosím, já nechci jít zpátky tudy. Prosím. Dobrý. A jdeme na to. Hop. Neuspěchat to, hop. A naposledy. Jo, máme to. Ty krásové lidi to mi dalo. Tamhle furt rovně. Tamhle vidím už lidi konečně. A to jsou nějaký průvodci nebo něco. Mě štve to světilko, jak tady blíká, já se ho musím vypnout. A jdu. Ještě je zase ten klouzající žebřík, tak potom musím skákat, že? Tak hop. Dobrý, to nebylo tak těžký. A co tady? Proč je to tady zase tady to, panebože? Hop. Ty krásové lidi. Fuj, to je nepříjemný. Kudy mám jít? Tudy? Počítám s tím, že jo, asi, že? Hop. Tak, máme to dobrý lidi. Dobrý. A běž. Jsou 3 ráno a furt je tma už. Ne, kámo, tohle fakt ne. Tak teď jsem ale umřel. Pecka. Tohle nepůjde, kámo. Mám tady pod sebou nějakého typka z Izraele a jdeme na to, pojď. Hop. Tak a opatrně, hop. Opatrně. Ne! Ty krásy lidi. Ne, já jsem málem spadl. Teda málem jsem se zabil. Já jsem se málem zabil, lidi. Tohle není dobrý. Prosím, že skončím tady. Prosím. Já to musím doskákat, lidi. Já se nemám ani čím vyhýlovat. Já si můžu dát maximálně
sušenku, ale já nepotřebuju, no. Tak to je někde lidi. Oh, prosím, musím se soustředit lidi. Musím se soustředit. Hop. Poslední. Máme to. Fuj, já jsem nějaký jeskyni. Doprava, že zůstaň pryč a zůstaň živý, anebo doleva je cesta, která je bezpečnější. Lidi, já to risknu. Já jdu tady tuhle cestu doprava. Snad to vyjde. Co to je? Oh, tak tam nechci, asi ne. A jdeme dolů. Co to je, pane bože? Kam jsem to vlezl, lidi? Tak to byl nějaký clickbait. Ne. Na mě si nepočkáte, kámo. Počkat. Ne, tak to je obskok. Ne, ty krásu lidi, já jsem umřel. Ne, já jsem zase na tomhle checkpointu a nemám ani vybavení, ty krásu lidi, ne. Lidi, já si myslím, že tady bychom to mohli ukončit. A pokud byste chtěli další video z Expedition Antarktida, tak tady zanechte like a komentář. A já se s vámi loučím a při dalším videu zase zdarec.